Hledáte dům na místě s dobrou dopravní dostupností a na dosah přírody? Jmenuji se Martin Kubík a vítám vás v Psárech v části Dolní Jirčany, kde vedle mě je řadovka, která je aktuálně na výtce a rád vám ukážu praktičnost tohoto domu. V horní části domu jsou 3 pokoje s prostornou koupelnou. Ve spodní části praktická kuchyň s jídelnou a velkým obývacím pokojem. I když se jedná o řadovku, tak na zahradu, která určitě není malá, se vyjde hodně věcí a můžete zde najít místo pro relax a soukromí. Pokud vás tento dům zaujal, pište, volejte a třeba to může být i pro vás ta správná trefa.